Dal i tento rok tradiční, tentokrát již 15. ročník běžeckého závodu Černovířský kros. Po doběhnutí předškolních a žákovských kategorií následoval hlavní závod. Na jeho startu na Černovířské návsi očekávali výstřel ze startovní pistole desítky sportovců. Pořadatelé si na ně připravili trať dlouhou 4960 metrů v kopcovitém terénu po lesních a polních cestách, ale i asfaltu. Zúročit přípravu a využít podmínky na trati se nejlépe podařilo pravidelnému účastníkovi černovířského krosu Radkovi Hýblovi z Run Sport týmu. Ten ani tentokrát nenašel přemožitele a s výkonem 16 minut a 55 sekund obsadil první místo v absolutním pořadí mužů. Po 21 minutách a 34 vteřinách dorazila do cíle Eliška Kalousová z Wencel týmu Ústí nad Orlicí a získala tak první místo v absolutním pořadí žen.